Cisterny v naší metropoli kropí ulice a díky tomu Pražany nejen osvěžují, ale také snižují prašnost. Na jedno naplnění osvěží jeden vůz průměrně 17 km pražských ulic. Cisterny do pražských ulic vysíláme vždy, když teploty překročí 25 stupňů Celsia 3 dny po sobě, což v těchto dnech překračují 30 stupňů. Podle těch teplot se vlastně odvíjí i jednotlivé okruhy. V tom okruhu, řekněme celopražském, skrápíme ulice ve čtyřech okruzích všech městských částí. Jen pro zajímavost, v loňském roce vyjeli cisterny od května do srpna v 16 případech, letos se počet už blíží 30. Za tu dobu ujeli cisterny a skropily více než 13 000 km pražských ulic. Důvodem kropení je nejen osvěžení, ale také snížení prašnosti a přízemního ozónu. Další důvod je, že ono to osvěžení, paradoxně se to někomu může zdát, ale přispívá, řekněme, i k bezpečnosti Pražanů, protože, jak víme, tak lidský mozek v tom vedru přestává fungovat. Funguje daleko hůř, snižuje se pozornost, jsme daleko dříve unavení a vlastně to osvěžení udržuje, pomáhá udržovat lidem pozornost třeba i v hustém městském provozu. Někteří obyvatelé metropole kropení chválí, jiní naopak kritizují, a to převážně v důsledku plýtvání vodou. Já si myslím, že pro lidi ano, pro přírodu je to horší. No není voda, no, ale musí to dělat. Musí, protože jako auta budou mít rozpálený pneumatiky, budou praskat, že jo, tohleto. No a ty lidi taky musí nějak jako existovat v té Praze. Jako je to oblíbený, hlavně třeba cyklisti se za tím vozem držejí a je to příjemný, když stojíte třeba na té ulici a pokropí vás to. Ale je pravda, že nedostatek vody je šílený a že aby potom bylo na pití vlastně. Jeden den kropení v plném rozsahu vyjde Prahu přibližně na 800 000 korun. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.